Ahoj to lidi, takže dneska si ukážeme, jak si vytvořit letadlo, ale ne tak, jako to bylo v minulém videu. No takže pojďme na to. Chyťte tohle, dejte ho takhle. No. Potom chytíte další konec, dejte ho takhle. Potom ho pretočíte. Počkejte, je tu mi mokro. No, a keď ho už máte prietočený, chytíte tenhle konec a dajte ho na tenhle konec. Tak, a teda chytíte, dejte ho takhle. Zase tak chytitelné tu a no, tak otočíte zase, chytíte tak, zase tak a dáte a tohle tak. Ona spí. No. A už máte urobené, takže čaute.